pro mě, aby jsme se na druhou stranu, to je prostě velká škoda, jakoby. Stronaty prohnal Ndefeho. Jeho centr odvracel Krejčí, ne úplně přesně, jenom k Šašinkovi. Juroška. Faul. Sice gól, ale předcházel jednoznačný faul a taky offside. Takže hned dva důvody, proč nemůže být uznána nakonec stronatýho branka. Offside, jasný, to je ta úplně primární věc. A pak ještě oběma rukama strčil stronatý do protihráče, takže těžko o něčem vést diskuzi. K tomu není co dodat. Tak stronatý už se usídlil.